Tato krásná porota se skládá. Tak první pojedu tady po levici, zdravím šéfe, dobrý den. Pořád říkám šéfe, protože to je můj bývalý šéf. Tomáš Kožíšek pro mě znamená pořád, že je šéf, protože mě ukázal tu barber cestu. On má prostě oko na ty holiče, aby vůbec zjistili, jestli jsou dobří, jestli jsou uleváci. Je to vlastník salonu Tomáš Barbershop, který byl první v České republice a ukázal nám, co vůbec znamená barber. Takže po pravé straně máme teď Pala Nerudu. Čau, bracho. Ahoj, ahoj. Spolumajitel Oktagonu, takže otevřeme prostě oči do kořan všem, aby věděli v našich světech a životech, co vůbec barber je. Zdraví. Dobrý den. Ahoj. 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 Takže se modela si usaďte a postavte se nejlépe před ten váš stůl. Odkud jste, chalani? Velké Zádlužie pri Nitre, malá dedinka. Z Opavy. Opava, nekecej. Hneď protekcia od Lakyho. A ty máš taký zvláštny prízvuk. Odkiaľ si? Ja som z Iránu. Irán. Proč ste tady vôbec prišli, Joši? Prišiel som ukázať, co umím. Dokázať nieco. Tomu ver. Ja som Peržan a chcem byť to najlepší, čo existuje. Vyskúšať niečo nové. A skúsenosti máte aké? Koľko striháte už? Ja idem teraz prvýkrát. Niekoho fakt, strihať. Super, ale vôbec mi nevajú. Pekné, to bude zaujímavé. Dúfam, že mu nepokazím život. Kristian, teba poznám ešte z Lakyho, vlastne starého salónu. Teraz strihaš niekde medzi tým, alebo ja čo? No, zatiaľ nestriham nikde, striham len tak doma, keď sa ma niekto zavolá. A teraz oficiálne nikde nepracujem, pracujem tak tu kvázi ako hobby. Dá sa vám o vlasech niekde? No, tak tam máte byť, presne. Takže rozeberte si veci teda, jak to máte a môžete začít. Jak budeš vedieť, že hneď je to dobre alebo zle? Dá sa to? Jo. Když vidíš vegetariána, jak drží kost, tak to je to samý, ne? Důležitější je, když se k tomu postaví, jak to stojí, jak si se u toho hrbí, jestli se ohybá, jak to veme do ruky, třeba jak komunikuje s tím zákazníkem, jak na něj šahá a tak dále. Protože to všechno ostatního naučí, že jo. Já se jdu teda podívat. Já se podívat. Přišly desítky lidí, jsem za ně strašně moc rád. Ale když už máš bílej hřeben, tak ho musíš mít úplně bílej pořád. Čistoučkej, jo? Hlavní je prostě se zeptat, aby ten zákazník se cítil fakt skvěle, tak i tu vodu. Já i nabízím sůl, česnek, kdyby náhodou. Uměl, neuměl, mně to je jedno, mě jde o to, že to chce a já mu ukážu ten správný směr života.